Rádi bychom vám představili Květu Jariovou Peckovou, naši známou reprezentantku v běhu na lyžích. Narodila se v Podkrkonoší, v malé vesničce jménem Zálesní Lhota, kde pomáhala svému tátovi na statku. Její mládí však bylo poznamenáno opravdu těžkými chvílemi. Asi nejhorší vzpomínka byla na ten den, kdy zemřel otec. To bylo něco, co si myslím, že ten náš život hrozně moc změnilo. Jednotné zemědělské družstvo totiž situace využilo a znárodnilo Jariovým statek. Malá Květa tak měla více času a začala intenzivně sportovat. Byl to začátek její velmi úspěšné sportovní kariéry. U nás ve vesnici dřív existovala továrna, kde se dokonce lyže vyráběly. Byla to jedna z mála továren v České republice nebo v tehdejším Československu. A tak to vlastně bylo o hodně jednodušší především proto, že děti, které třeba ani neměly v té rodině moc peněz, tak se ty lyže zpravidla vždycky dali sehnat, protože někdo z té rodiny v té továrně pracoval a ty lyže se tam prostě nějakým způsobem nechali udělat. Paní Jariová Pecková s obdivem vzpomíná na svého prvního trenéra ze Sokola Studenec, Jaroslava Háka. Trenéři mají vždycky veliký vliv a záleží na tom, jaká je to osobnost. Já se přiznám, že skutečně s obdivem vzpomínám na svého úplně prvního trenéra, doplním jméno Jaroslav Hák. Je to člověk, který vždycky se věnoval těm dětem, ale nejenom po stránce sportovní, ale také se snažili vzdělávat, vychovávat. Byl prostě takovou duší toho oddílu. Jaké jsou její největší sportovní úspěchy? Určitě bronzová medaile z Lake Placid v roce 1980. A o 4 roky později v Sarajevu přišly hned 2 medaile. Bronz na 5 kilometrů a stříbrná ze štafety. Kromě radosti z medailí a úspěchu jí sport přinesl lásku na celý život. Sledovala jsem letní olympiády, takže jsem věděla, že existuje veslař Pecká, ačkoliv jsme se dlouho nepotkali. Stejně tak veslař Pecká věděl o ní. A protože se mu líbila, rozhodl se jí napsat dopis. No a ten dopis mě trošku hledal. Po Sarajevu mě chodila spousta dopisů s žádostí o autogram, o fotku a tak dále. A tak v té hromádce dopisů, kterou jsem našla jednou ve schránce, tak tam najednou byl dopis, který byl na 4 stránky, ale z toho nebylo celkem patrné, co ten člověk vlastně chce. No a vyměnili jsme si pár dopisů, samozřejmě jsem ho začala sledovat a pak jsme se sešli. No a pak jsme se sešli ještě asi 2x a pak jsme si řekli, že se vezmeme. A co ukončilo kariéru paní Jariové Peckové? Budete se divit, ale anonymní dopis. Takový, který měl pravděpodobně narušit její vztah se Zdeňkem Peckou. A to jenom proto, aby dál trénovala a reprezentovala. Květa se Zdeňkem zůstala, kariéru ukončila a začala učit na základní škole. A co si myslí o dnešních dětech jako učitelka? Já osobně si myslím, že tahle generace má strašně moc možností. Že má otevřený svět a to si myslím, že je velmi dobře. Ale přimlouvala bych se za to, aby jsme dokázali trošku rozstřídit dobré a špatné, aby ta naše generace dospělých dokázala ty děti správně vést. Tady je spousta lidí, kteří si můžou vlastně koupit a dovolit takřka všechno. A samozřejmě ty děti poměrně snadno se přikloní k tomu, že vlastně je ten život o penězích. Ale ten život je spíš o hodnotách. Ještě před pár měsíci pro nás byla paní Květa Jariová Pecková pouze sportovkyní, celebritou, někým z obrazovky. Ale díky tomuto projektu jsme ji měli možnost poznat jako veselou a usměvavou osobnost. Skvělou hostitelku, otevřeného a silného člověka, který vyniká laskavostí, ale také obrovskou vůlí a nezdolností. Děkujeme za společné chvíle a bylo nám obrovskou ctí s vámi pracovat.